Partnerem tohoto podcastu je MC Triton, váš partner pro řízení a investování do firem. Dobrý den, jmenuji se Petr Horký a vítám vás u mě na Houseboatu, ať už na YouTube, anebo na podcastových audioplatformách. Představovat lékaře Tomáše Šebka je snad zbytečné. Má za sebou spoustu záchranářských výjezdů s organizací Lékaři bez hranic, je autor řady knížek, úspěšný podnikatel a s tím vším dohromady je to také vizionář. Tvůrce spousty nápadů a cílů, jak by medicína měla fungovat a jak bychom se měli chovat i my, běžní lidé. Kdybyste chtěli tento rozhovor celý a bez reklam, včetně speciálního bonusu o přístupu ke zdraví, pojďte na herohero.co /Petr Horký. A teď už k rozhovoru. S Tomášem Šebkem jsme se potkali letos v zákulisí Meltingpotu a od té doby jsme hledali termín na natáčení. Povedlo se to za 5 měsíců. Inu, má toho hodně. První otázka našeho povídání tím pádem byla jasná. Jak dlouho dopředu musíte plánovat čas s rodinou, abyste věděl, že spolu budete pohromadě taky někdy? Já tak rodinou plánuju jako primárně. To si myslím. No, já spíš jako obtesávám těma dalšíma aktivitama, zejména teď, když jsem se prostě rozhodl, i když mi to žena vyčítá, že to ještě není doví jaký, tak když jsem se rozhodl, že budu prostě part-time jako na rodičovský, tak tam jsou jako vyloženě daný v uvozovkách sloty. No, jo. Tak ty plánuju jako dopředu dlouho, řekněme třeba řádově týdny, plánuju do toho různě zapojovat různé role, různé osoby a minimálně je to jako 1-2 dopředu vědět, že tady teď jako nebudu moc, protože prostě budu s mukama a kolem toho si uspůsobit ten zbylý program. Jo, já právě mám ten pocit, že rodinu máte jako důležitou, ale aby mohla fungovat, tak se musí plánovat jako první a dostatečně dlouho dopředu. No, snad jakoby se snažím to plánovat tak, aby to jako nevypadalo, že to moc plánuju, protože si myslím, že zbytek rodiny to moje plánování úplně nemusí, ale já to dělám tak, aby to jako ideálně běželo vlastně jakoby autenticky, když zatím nějaká režie. To je docela zajímavý. Jak se u vás doma bere ta veřejná role Tomáše Šebka, manžela a táty? Já se o ní vůbec nezměňuju, vlastně to vůbec domů netahám, hrozně nerad jako tahám i ten zbytek rodiny do toho veřejného prostoru, fakt to mám striktně oddělený i třeba na sítích. A snažím se, aby to příliš jako... já vlastně, když mě někdo takhle na ulici osloví náhodně a mám s sebou rodinu, tak mi to jako vůbec nedělá vlastně dobře. Takhle mě obecně jako nedělá veřejná pozornost dobře, ale beru to jako roli nebo jako prostředek komunikovat témata, který mi dobře dělají. Je to prostě součást té hry. Důležitá témata jsou teda život ve zdraví? Teďka aktuálně? Teď momentálně to, co mě baví hodně a co vlastně jako pomaličku vyplyne z řady aktivit, který doteďka jsem dělal, včetně toho, že jsem 20 let jako chirurg a opravuju jako nemocní lidi a jednoho dne si řeknete, sakra, proč vlastně jako to pořád jako se snažíme napravovat a proč těm lidem to vůbec nevadí, že jsou nemocný a proč mě nevadí dělat neustále toho opraváře, proč se na to nedá koukat prostě nějak jinak, takže mě napadlo téma, hele, možná už jsem starý dost na to jako lékař, že bych se mohl třeba začít víc zabývat prevencí, tak jednou nohou tomu jdu naproti, že dělám endoskopie, možná jako i preventivní kolonoskopie, ale to mi jako nestačilo, mě zajímají i mimo jiné fakta a data, a tak jsem se na to podíval, jak vlastně česká populace vypadá a vypadá dost bídně z pohledu jako života ve zdraví a tak mi přišlo, že to je fakt téma, že to je možná vize českého zdravotnictví. Tak pojďme do toho. Jsou vůbec na první des, jsou kvalitní data? Takhle jsou, ale nejsou veřejný, nejsou transparentní, nepracuje se s nimi zdaleka tak, jak by se mělo. A když řeknu, že jsou, tak je jenom tuším, nemám to ověřený. Já sám se k ním jako velmi obtížně dostávám. To znamená, v českém zdravotnictví zejména platí to, že řídíme na základě dojmologie, ale vlastně jako neopíráme to o data. Každá jedna věta stakeholderů ve zdravotnictví začíná domnívám se, myslím si, jo, takhle vypadají naše preventivní programy například, který si myslím, jako, že by mohly výrazně změnit zdraví populace, tak prostě někdo si myslí a jiná je realita, no. To jste mi fakt ale úplně odbourá. Tak jako jedna z věcí, kterou jsme teď nedávno dělali, byl třeba průzkum preventivních prohlídek. Zatím mezi veřejným publikem chceme to zopakovat mezi odborníky, pak udělat nějakou diskuzi a na základě ní možná jako začít měnit, dělat nějaký třeba i standardy pro preventivní péči. Ale zjistili jsme, že lidi mají dojem, že na prevenci chodí a že to portfolio, který jako obsluhují sami pro sebe, myslím ty, který vůbec si uvědomili, že prevence je důležitá, takže je dostatečný. Ale my jsme zjistili, že na ní chodí blbě, ne ty správný vlastně časový sloty a že zdaleka vlastně se nestarají o to tělo z pohledu prevence, dostatečně. Že to není prostě celá ta škála věcí, které v rámci prevence a pro svoje záchovu zdraví můžete dělat. Já se musím zeptat ještě, a to mám jako definitivně jasno. Jedna věc je opravdu, jako jak já sám, jako potenciální pacient nebo prostě běžný občan se starám o svoje zdraví a tam beru, že to dojmologie může být. Ale jako řízení zdravotnictví, tam je to taky dojmologie, že tam ty data pořádně nejsou. No, tak já se vás zeptám, vy jako občan, vy byste byl prostě před situací, že si chcete nechat někde odoperovat něco, na čem vám hodně záleží. Jakou máte šanci, že se dostanete k informaci, že váš chirurg je ten nejlepší, že má nějaký skóre, že ta nemocnice, ve které jako vy si jdete svěřit nic menší než vaše tělo, má dobrý výsledky? No, tam by se člověk hodně opíral o důvěru vůbec v ten systém toho zdravotnictví. Že si řekne, však to české zdravotnictví není přece zas tak špatný, řeknu si jako obecně, a pak a jdu. Takhle si myslím, že to má jako většina lidí, jo? Že no, prostě... No a to je přece něco, co je prostě jako hrozně špatně. A to jsem se dotkl jenom jedné kategorie. Já si myslím, že máte právo na to jako vědět, do čí péče se vlastně jako komu dáváte tu důvěru. Nejen na tom, že prostě vám jako lékař odpřísáhne, že je fakt dobrý, že vám neublíží. Ale bojte se, paninko, taky, že vám to opravíme. Prostě na stůl prostě statistiku a řekne, hele, tak v 95% mám tyhle ty výsledky, máte tady 5% šanci, že to nepřežijete, v 7% nějakou pooperační komplikaci a ten zbytek je prostě riziko, který vemte jako milí občané na sebe. A v ten moment je to hrozně fair systém, ve kterém já se jako doktor cítím dobře, protože nemusím nikomu slibovat, že jsem pán Bůh. A vy si to svobodně rozhodnete a já vám dám právo prostě si bez problémů vybrat jinýho chirurga v jiném nemocničním zařízení, ale na základě prostě nějakých dát. A to jsme se fakt dotkli jenom marginálie, já to nepovažuji za jedno z nejdůležitějších témat, ale je taky důležitý. Obecně prostě ty data nejsou, vy jdete jako mlhou s důvěrou. To jste ukázal moc pěkně, konečně to vypadá. A to není zdaleka jenom chirurgický zákrok, to je v podstatě jako veškerá péče. Pár špičkových pracovišť ty data prostě zvědomuje, protože si myslí, že to je správně a ono to je správně. Ukázalo se mimo jiné, že tam v systémech zdravotní péče, kde ty data transparentně ukazujou, tak mají ty nemocnice tendenci se vlastně zlepšovat. Vůbec to není jako průšvih, že by najednou někdo řekl, tak do téhle nemocnice nejdeme nebo ji zavřeme. Většinou to vedlo k tomu, že se prostě zlepšila péče, zvýšila motivace zdravotníků a tak dále. Ale tady je prostě nad tím tabu a když máte data, ale jenom výběrový, řídí je výběrová skupina, tak můžete perfektně mocensky ovládat ten zbytek. Mě tam napadá, myslím si, že jedno z největších strašidel, které chodí lékařskými prostory, je internetově poučený pacient, který je přesvědčený, že všechno ví líp, všechno ví jinak, všechno si přečet a teď přijde a teď to na toho doktora charlí. A na jednu stranu mě popadlo, jakože ta statistika nebo ta data mohou tuhle tu situaci zhoršit, ale pak se hned ve mně rozsvítilo takové jako volání, ne, to bude naopak. Ti internetoví pacienti podle mě to je mnohdy sebeobrana proti té nejistotě. A když tam ty data budou, tak to možná začne mizet tady toto strašidlo. Já si myslím, že věcná diskuze s lékařem nebo se zdravotníkem ze strany pacienta by měla být na základě, já si něco přečetl, mám o tom nějaký data, jaký máte data vy, pojďte mě přesvědčit, že ty data, který máte vy, jsou ty seriózní, abych jim mohl důvěřovat. Pro mě vlastně takhle poučený pacient je jako obrovská výhoda v debatě, protože to už je člověk, který má primárně zájem o svoje zdraví a nemoc. Víš, že to je komodita stejně jako důležitá jako peníze, rodina, kariéra a tak dále, takže prostě nakládá s tou komoditou úplně jinak a není to paní XY, která přichází s tím, že si ode mě nechá uříznout nějaký orgán, který už je špatný a tím bude jako zdrává až do smrti. Takhle to prostě nefunguje. To znamená, tohle je naopak jako přesně ten svěží vítr, kdy já jsem osobně přesvědčený, že transformace zdravotnictví a zdraví vyjde z každého z nás, to nebude systémová změna, ty pozorujeme dlouhodobě a oni prostě nevedou nebo se dělou ještě k tomu horšímu, což je horší varianta, ale že to vlastně přijde od těch lidí, že najednou začnou jako zdraví žádat jako službu, jako komoditu a budou vědět, že ten lékař je vlastně stejný expert jako servisák, který mu dávají prostě svoje nejmodernější auto. Řekne, opravím to, bude to stát tolik a tolik, s velkou pravděpodobností se to zadaří, ale taky možná ne a pak vám budu muset to opravit a napálit dvojnásobnou cenu něco. Takhle by měla jako vypadat podle mě komunikace lékař-pacient a já se osobně vůbec internetově jako vzdělanýho člověka nebojím. Zaplať pán Bůh aspoň za to, i když to pořád není ta zdravotní gramotnost, měli by se to lidé vlastně jako mít možnost navnímat z ověřených zdrojů a tak dále. Ale za chvilku tady máme prostě v kapsi medicínského asistenta v podobě umělé inteligence, která bude jako řídit v podstatě naše zdraví a do budoucna i nemoc. Tak já na to musím být jako zdravotník připravený. Tady je velmi zajímavý aspekt toho, jak jste říkal, procenta takovou mám úspěšnost a tato procenta jsou na vás. Já si myslím, že toto je jako až jako fakt paradigmatická změna, že my všichni, a to myslím opravdu všichni, včetně lékařů, premiérů, každý prostě, máme nějaký riziko nějakých chorob v tom světě, v jakým žijeme a tak, jak ho žijeme, ten svůj život. A pokud přepneme z toho modelu, však to doktoři vyřeší, medicína, ta už je daleko, přepneme to do modelu, já se nějak musím chovat, já se o to musím starat podobně právě jako o jakoukoliv jinou komoditu, auto, oblečení, zařízení v bytě, cokoliv. A to znamená, přihlásím se ke své zodpovědnosti za své zdraví v pozitivním i v negativním. I v tom pozitivním, jakože teď já si to můžu mnohem zlepšit, mnohem jako hromadu věcí můžu vyřešit předem. Takže v tu chvíli se opravdu ten vztah pacient-lékař a vůbec pacient a celý zdravotnický systém začíná celý měnit a celý posouvat. Jako. Mm-hmm. Pacient se dostává do středu, on je dneska na periferii, to je takový satelit kolem baráků, problémů se zdravotnictvím, se zdravotníky, s technikou a tak dále. Když se ptáte ředitele nemocnice, tak vám neřekne na první jako místě péči. On řekne nový pavilon, nový CTčko, trošku tady bojuju s doktorem a oni jsou neposlušní. Jo, ale jako, kde je ten středobod? Ten středobod má být pacient. A já si myslím, že tudy z jedné strany podle mě začne jako kráčet pacient moderní doby a z druhé strany se tomu musí přizpůsobovat ten systém, protože do současného jako stavu nebo současný stav je neudržitelný. To, o čem se teď bavíme, je vlastně, že takové, jak nastavené zdravotnictví, neustále roztáčející kola drahé léčby je trvale neudržitelný a my to musíme zastavit, nadechnout se a říct, primárně má smysl jako udržovat zdraví. Nemusí být ministerstvo zdravotnictví, ale může být ministerstvo zdraví, protože to máme řešit a ne prostě baráky, ale občany, lidi, jejich zdraví. A tam tudy vede prostě pak nějaká cesta pro prevenci, která musí být masivnější, sofistikovanější na základě standardů. Když ten lékař prostě preventivní prohlídky dělá, může být třeba i bonifikovaný ze strany zdravotní pojišťovny a když to nedělá nebo to nějak švindluje, no tak mu to ta pojišťovna prostě nezaplatí. Takhle by to jako mohlo začít fungovat po vzoru a teď bacha, to není český kolo, který tady vymýšlíme. To jsou prostě systémy, které fungují ve státech, kde mají život ve zdraví o 11 let déle, například Švédsko. My jsme ve 62 letech mrtví de facto, umíráme další 20 let a Švédi ve 73 letech teprve mají prostě nějakou první fyzickou nebo duševní závažnou chronickou chorobu. To je děsný. No ale je to jako podle mě velmi inspirující z hlediska toho švédského přístupu. No a není to těch skokanů v Evropě jako řádově, my jsme středopole nebo spíš jako chvost toho pelotonu, jako let strávených ve zdraví. Když bych se dostal k tomu, co vlastně teď v tenhle moment řeším, hodně se mluví o dlouhověkosti, nesmrtelnosti, longevity, aging, všechno to jako rezonuje. V České republice neaplikovatelný, protože si představte, že místo jako 20 let, od 60 do 80 umíráte 40 let do 100 let. To pak nikdo nechce. To potřebujeme mezikrok teď a tady. Je to krásná myšlenka, ale teď a tady potřebujeme vyřešit to, aby se prodlužoval život ve zdraví. A má to obrovský dopady, včetně ekonomických. To je jasný. Je skvělý na to se dívat třeba přes finance, protože v průměru v České republice máte 36 let v produktivním věku, což je řádově méně u zaměstnavatele nebo v zaměstnání, než je prostě ve zbytku Evropy. To má obrovský ekonomický dopady. My v Čechách odcházíme do důchodu, už 3 roky jsme nemocní. Jakou asi děláme prostě jako práci, jakou máme produktivitu od ty poslední 3 roky jako závěru života. A v Evropě, v té lepší části Evropy, tam, kde zdraví je komodita, tak ty lidé odchází zdraví a kromě toho, že to je perspektivní pro zaměstnavatele a stát, který nemusí tolik federovat jako do léčby nemocných lidí, tak zároveň pro vás je to skvělý, že jo? Končí, jdete do důchodu, ten život dál užít. A jste slíbili v práci, že jste nestihli, tak si konečně můžete jako ty Švédi užít, no. U nás to nejde. To je i celkově jako o aktivním přístupu k životu. Říct si, já nejsem kulečníková koule, bouchaná nějakýma tágama, která má v rukou kdo ví kdo. A prostě někdy mě to mlátí do jiných koulí, někdy mě to mlátí o buzár, ale já jsem ten, kdo rozhoduje, nebo kdo má velký vliv na to, jaký život já žiju a žít budu. To už je jako posun, který je důležitý a který taky jako hodně zlepší atmosféru v jakékoliv zemi. Když jsme začali s těma datama, tak to je právě ten jako moment startu, kdy pokud máte-li cokoliv jako řídit, tak to musíte řídit na základě dat a víte, kam se prostě pryč z dojmologií, ale prostě tvrdý fakta. Když si spravujete své finance, tak dneska valná většina Čechů to dělá přes nějakou mobilní banku a mají nějaký kukátko. Stejným způsobem si můžete prostě do budoucna řídit svoje zdraví. tak jak se staráme o své peníze, potřebujeme se starat o svoje zdraví, jestli to kukátko místo mobilní banky bude nějaká elektronická zdravotní knížka. Já budu vědomě držet svoje zdravotní data, poskytovat tomu systému, rozhodovat se, komu se svěřím a komu ne. Tady to začíná a končí. Proto možná teď nejvíc ta otázka dat je něco, co mě a kolektiv expertů kolem mě jako trápí. Takže z daty to bude jak? Z daty to bude tak, že musí být transparentní, poskytnutý úplně všem a prostě musí z toho profitovat primárně ten občan, pak z toho bude profitovat systém. Uvidíte. Chtěl jsem jenom v ten moment, jak jsem říkal, jsme v mlhovině a je potřeba začít prostě ty data ukazovat. Jedna věc, kterou za tu aktivitu, kterou jsem před 2 lety založili Ministr zdraví, se snažíme, teď jsme vypustili do veřejného prostoru projekt, nebo portál, který se jmenuje Data o zdraví a postupně ukazujeme takový zásadní aha momenty. Když bych řekl jeden, tak si představte, že determinanta být zdravý se skládá z několika věcí v koláči, ale největší části toho koláče tvoří za prvý to, jak se ke svému zdraví chováme, nějaký behavior. Druhá část je socioekonomický faktor, kde žijeme. Něco jiného je v Praze, něco jiného je v Ústí, příklad. Třetí část je genetika a pak jsou jako menší části toho koláče, 11% je systém zdravotnictví. A versus 500 miliard jde do zdravotnictví na těch 11%. Z toho 4% jdou na prevenci, na to behavior, což je myslím 36%. No tak to je celý postavený na hlavu. To každému jako dojde tohle. A to je přesně jako, když jsme to otevřeli tu debatu a teď chceme postupně jít po všech různých kategoriích, který trápí Čechy. Kouření, vysoký cholesterol, tlak, výživa, na 5. místě alkohol a tak dále. A vlastně rozplejtat to, co má opravdu ten nejzásadnější vliv. Zdaleka to není, jestli budete mít prostě v okresním městě supermoderní betonovou nemocnici s nejnovějším CT přístrojem. Je to o tom, že do každé jedné domácnosti se dostane informace, zdraví je vaše, je to vaše komodita, vy to vidíte. To spousta lidí nebude chtít slyšet. Nebude, nicméně si myslím, že je možné to podpořit ekonomicky. A když bych se vrátil z toho obláčku, ty naivity, jak to změníme všechno jako z pohledu nějaký vize, tak třeba další naprosto pragmatická aktivita Ministra zdraví byla v momentě, kdy se schvaloval vládní balíček, tak poslat poslancům a senátorům do lavic informaci, dejte třeba nulovou daň na zdraví potraviny. Zvyšte daň na alkohol, tabákový výrobky a tak dále. Vyberete furt stejně nebo možná ještě víc. Ale dáte třeba podpořit. Ale dáte šanci třeba ten koláč, to socioekonomický faktory. Třeba tomu člověku v Ústí dáte šanci, aby šel do marketu a nekoupil si nejlevnější hnusný salám s houskou, ale pořídí si třeba zeleninu. A začnete budovat to, co do budoucna má velký smysl. A je to pro vás, protože to se vás bude týkat, až senátoři a poslanci budete staří. A je to pro vaše děti, když už nic jiného. A tohle už má jako úplně jiný jako nádech, myslím, že na to už jako může slyšet. Nedovedu si představit ani dezinformátora, který chce dezinformovat na téma, že zdraví je nezdraví. Tady se prostě jako to je tak pěkný téma, že kolem toho se můžeme zhluknout a nemusí to zůstat jen idealistický, ale může to mít prostě praktický nějaký jako vstupy, vys třeba to DPH. Že by vlastně žít nezdravě bylo drahé. To se teď děje, ten systém to dotuje a přijde mu to normální, ale už brečí úplně všichni od ministerstva přes zdravotní pojišťovny, všichni říkají, to je neufinancovatelný. 500 miliard prostě jako ročně, před 7 lety polovina, jak je to možný, nemáme nic 2x rychlejšího, nemáme dvojnásobek zdravotníků, nemáme prostě 2x kratší jako čekací lhuty. Co se děje? A to je jednoduchá odpověď prostě. Jo? Já si představuji, klidně můžete. Já si představuji, jak je ten prachatej snob říká, já si dám ten nejhnusnější salám, protože já na to mám. A všichni, tyjo, ten je slušnej, ten se toho nebojí. A my jenom chloupeme tu zeleninu a jíme ty stejky a to zdravý maso, nebo prostě to jiný. A špatný. Tak to je zajímavý, ale dobře, dezinformátora nevidíte, ale je tam takový jako bolestivý, takže vy byste vlastně chtěl, aby těm, kteří se o sebe jako pořádně nestarají, z vašeho úhlu pohledu, aby se to ale opravdu prodražilo. Já upřímně nejsem úplně fanda jako nějakých bonusů, malivců systému, že prostě jako to je blízko, sebe, to je prostě... Ale je to hrozně triky. Vy fakt jako nemáte možnost ovlivnit spoustu věcí, například to, kde žijete, kde jste se narodili, vyloučený okrsky a tak dále. To by mohlo jako výrazně znevýhodňovat, jako otevírat sociální. Kdyby už segregovalo, už segregované. To je jako není úplně správná cesta, je to taková zkratka, občas se o tom prostě mluví, teď to zkusíme, pak se toho vždycky každý nový ministr zalekne a možná zaplať pánbůh, protože jako malus bonus to není jako dobrá cesta. Podle mě tady vede cesta přes vzdělávání, ale vede tady cesta i přes ty změny systémový, který vůbec nemusí být takhle idealistický a postavený na velkých vizích, ale opravdu to můžou být jako konkrétní věci. Data jsou transparentní, řídíme to přes data, díváme se na trendy, za 3 roky to poskočilo takhle, tohle funguje, tohle nefunguje. Ministr zdraví nedělá nic jiného, než přináší tu nejlepší best practice ze světa pomocí expertního panelu, který zdaleka a naštěstí nejsou jenom lékaři. Staráme se o veřejné zdraví a říkáme, takhle to funguje v Dánsku, takhle ve Švédsku, tohle dokázali Řekové, tady na Maltě, kde byste řekli, nebo v Itálii, by měli být ty lidi nemocní, ale nejsou, protože středomořská strava. Jo, tohle prostě chcem přinášet a vlastně nabízet to těm současným stakeholderům toho systému, těm kapitánům průmyslu zdravotnictví, jako expertízu. My nejsme aktivisti, nebudeme jim to vnucovat, nicméně chtěli bychom to prostě nabídnout komukoliv, kdo se na to téma chce bavit. A já si myslím, že racionální soudná společnost, která chce prosperovat, tak prostě nemůže odmítnout expertízu postavenou na datech. Tohle se mi hrozně líbí. Já jsem obecně jako skeptický takovým těm změnám na základě dobrého přesvědčení. Jestli říkám, to se vždycky týká jenom zlomku populace, ale ve chvíli, kdy tam je i ta biznisová složka, kdy tam je i ta otázka té prosperity a udržitelnosti, jako ekonomické udržitelnosti, tak si myslím, že by to zní jako logicky, že by to mohlo fungovat. A odezva? No tak primární je taková, měla to nějaký vývoj. Na začátku ministr zdraví, já jsem trošku cimrmanolog, tak proto jsem vlastně vymyslel neexistující personu a pojmenoval jsem ten expertní panel jako ministryně a ministři. Mám radost, že jsou tam většinou ženy, protože si myslím, že ženy zdraví jako mnohem lépe a udržitelnosti rozumí než muži. A zpočátku to vlastně byl jako důvod u těch stakeholderů jako k nějakému pousmání. Teď už ten úsměv zatuhnul a začínáme se bavit prostě s lidma, včetně třeba z ministerstva zdravotnictví. Říkal jsem, že se nám podařilo udělat třeba první parlamentní seminář a tak dále, ale už máme i za sebou hotové projekty. Jeden z nich byly například ten poměrně velký research, pak research na téma prevence. Teď jsme vlastně před 14 dny, před 3 nedělemi pustili ten velký datový portál Data o zdraví. A chceme jít dál, chceme se zabývat tématama, jako je EHDS, Evropská zdravotní knížka, chceme řešit zdraví firem. Já osobně jsem třeba, jak jsme bavili se o tom biznise, já v tenhle ten moment i třeba po tom, co jsem teď viděl naposledy na hospodářský komoře, zdraví pro firmy se stává základním asetem. Právě proto, že v Čechách máme jen krátkých 630 jako let v tom produktivním věku proti zbytku Evropy. Firma musí jako myslet na to, jakým způsobem bude prosperovat a prosperuje i na základě toho, jak ty lidi nejenže nejsou v práci, to nemusí je ten největší problém, ta absence. Problém je, čemu HRisti říkají třeba prezentismus. Jakože sice jste na pracovišti fyzicky, ale duchem nepřítomný, protože řešíte například zdraví svých rodičů, typicky žena, střední věk, zároveň svých dětí a tak dále, tak prostě nemáte ten výkon. To znamená, ekonomika je postavená s velkou měrou, možná úplně, na tom, jak jsou lidi zaměstnanci zdraví. Dneska se o tom ty firmy baví jako velmi intenzivně a já si myslím, že to jako velké korporace v Čechách pochopily mnohem dřív než ten systém. Takže já třeba vidím jako velkou změnu zdraví české populace ovlivněnou právě pozitivně velkou měrou angažmá jako velkých firm. 3,5 milionu lidí v České republice je zaměstnaných. To je velká síla. Ale chvíli je to právě do ruku v ruce, kdy si my jednotlivci začneme uvědomovat náš vliv na naše prožívání ve zdraví, na délku našeho života ve zdraví a tím pádem vlastně na kvalitu života, nebo minimálně možnost volit si kvalitu života svobodně, tak máme důvod dělat tu změnu v malém u sebe. Ve chvíli, kdy se to rýmuje nějakým způsobem ekonomicky, tak mají důvod na to slyšet politici, aspoň někteří, aspoň některé firmy, protože samozřejmě ono toto, co říkáte, bude nějakým způsobem měnit ten biznisový model, jaký teďka funguje. Takže určitě budou firmy, kterým se to nebude moc líbit, ale mohou být právě jiné konkurenční, které naopak zacítí šanci a mohou se toho chytit, takže tam asi ta voda se bude čeřit, tam asi, ale všichni, v každé z těch skupin vidím někoho, koho to může inspirovat a motivovat k tomu, aby nějakou jako aktivitu vyvinul, aby se tím směrem vydal. Nepochybně, řešíme udržitelnost, to teď rezonuje jako terminus technicus, řešíme ESG. společenskou zodpovědnost. Já si osobně myslím, že prostě neexistuje firma, která by řekla, zdraví našich lidí nás vůbec nezajímá. Jo, a zase to má ekonomickou složku úplně jasnou. Přesně tak, jako je to o produktivitě, o prosperitě té firmy. To je fakt jako základní aset, stejně tak jako já nevím, jako dovolená, jako ten plat, prostě jako zdraví toho člověka a udržení motivuje jak toho zaměstnance, tak toho zaměstnavatele. Čili já tady jako věřím v to, že tohle je hybná síla. Pak věřím to, že ten systém začne měnit demanding pacient nebo občan obecně. A protože občan je volič, tak začne transformovat i ten politický systém. No, kdyby se z toho konečně stalo volební téma, se kterým by šlo vyhrát volby, nejenom ta ekonomika, tak to by bylo úplně skvělé. Kdybychom si to my vlastně sami dokázali takhle uvědomit. Proto v tom expertním panelu máme celou řadu ekonomů. Máme tam hlavního ekonoma České spořitelny, hlavní ekonomku Raiffeisenbank a vlastně děláme z toho do určitý míry ekonomický téma. Protože přes ty peníze se dá řídit spoustu věcí. Oni jako nemají zdaleko na negativní konotaci. Řídit zdraví přes peníze dává velký smysl a proto jeden z těch třech pilířů, který v Ministru zdraví máme, což je prevence, digitalizace, financování, jsou ty peníze. To je dobrý, to je dobrý. Vy jste spustil projekt U lékaře a ten komunikuje právě s firmami. Tam to funguje. Že už jako máte zkušenost, že tam prostě ta cesta vede. Já strašně nerad mluvím teoreticky o něčem, co jsem si někdy načetl, já většinou jako musím mít hands-on. To bylo ještě mnohem dřív, než vznikl Ministr zdraví. Ministr zdraví je nezisková aktivita, řekněme nadstranická a nadbiznisová, ale pomalu 10. rokem a možná 23. podnikám, když to spočítám, 10. rokem máme U lékaře CZ a to je opravdu jako systém online konzultace, lékařské konzultace, objednání a ten třetí pilíř nejdůležitější digitálně řízený prevence. Já věřím tomu, že v ideálním modelu můžete vlastně jako využívat to digitální stopu, tu digitalizaci na jedné straně nějakou senzoriku a na druhé straně interpretaci pro prevenci, pro záchovu zdraví tak, že se můžete dožít 100 let a pak padnete jak poťatej do hrobu, šťastnej, zdravej. Uprostřed nápsavu na smeč. Protože vám prostě nějaký systém, a to nenutně musí být jako U lékaře CZ, to je světový trend, vám prostě pomáhá řídit primárně jako záchovu zdraví. Protože si uvědomujete, že zdraví je vaše, že to je komodita a chcete to řídit vědomě. Fakt se to dá komunikovat přes internet? Nemusí se fyzicky potkat lékař a pacient? U lékaře CZ není dneska v těch dvou pilířích, to znamená online konzultace a objednání, nic jiného než jako hloupá logistika. My jsme stěhovací firma. My neděláme nic jiného než proxy mezi pacientem a lékařem. My chceme, aby tyhle ty dva fyzicky se potkaly co nejdřív. V 85% musíte stejně řešit jako ta last mile z betonu, v tom kamenném zdravotnictví. Těch 15 to jsou drobnosti jako nachlazení, které dokážeme odbavit skutečně od A do Z jako online. Ale my výrazně děláme to proxy. Dneska český občan prostě musí spolehnout na to, že se někde doklepe a že má jako unlimited od zaměstnavatele, že může prostě chodit v pracovní době a klepat na různý dveře a od něho vyhodí. Když se prostě někam dostane. A když už se tam dostane, tak si musí počkat prostě řádově týdny, někdy dlouhý měsíce, nedej bože roky, na něco, než dospěje vlastně k řešení svého problému. Tohle se dá prostě digitálně, jako tady se dá odšpuntovat ta nedostupnost současné zdravotní péče velmi dobře. Proto ten druhý pilíř Ministra zdraví, se k tomu vracím zpátky, je digitalizace. Já si myslím, že ta digitalizace nepomáhá k tomu, že kvalita péče bude jako ještě lepší. Ano, bude, ale v tenhle ten moment ta nekvalita té logistiky, té schopnosti, té průtočnosti systémem se může pomocí digitalizace výrazně zlepšit. Můžu teď z toho zdravotnictví udělat takový jako odskok do biznisové roviny. Já mám i cyklus rozhovorů, které jsou o jako velkých podnikatelských příbězích. A mně váš podnikatelský příběh připadá jako velmi inspirativní. Mně se to moc líbí, že člověk ve chvíli, kdy je odborník na něco a pohybuje se v tom, takže může úplně přirozeně se dostat k tomu, že uvidí nějakou niku nebo ho inspiruje něco v zahraničí a řekne si, tak to pojďme u nás zkusit rozchodit a když to bude fungovat, tak je fajn, že to vydělá peníze, na tom nic špatného není, probůh, to je dobře, když nabízím službu, která má tu hodnotu, že se za to prostě klient zaplatí. A že to nemusí být mrmomocí, právě chci zlomit, že hromada lidí má takovou tu představu podnikatele chamtivec a hnaný chamtivostí a hlavně chce víc a víc peněz. Chci to zlomit, chci to zbořit a vy mě se v tom velmi hodíte. Byl to takhle ten příběh, že jste objevil Niku a řekl jste si, my to musíme zkusit, to tak nemůže zůstat ležet? Ještě to máme zemitější, tu Niku si objevil sám uživatel a to já mám tyhle příběhy nejradši. My jsme vlastně původně U lékaře CZ byl jenom takový magazín o zdraví, ale protože zjistilo publikum, jednoho dne jsme se probudili do dne, kdy nám přicházelo na web 1 milion reálných uživatelů měsíčně. To bylo víc než tehdy Auto.cz nebo kdy, tak jsme si řekli, hele, to se něco děje. A ty lidi postupně vlastně, kromě toho, že pasivně zkonzumovali obsah, tak zjistili, že ten obsah je generovaný vlastně poměrně rozsáhlou. Tehdy jsme měli nějakých 50, 100 možná jako kolegů, redaktorů, autorů, všechno do jediného lékaři, různých specializací, který jsme vlastně učili psát tak, aby to bylo jako populárně naučný a přitom zůstalo odborný. Tak ty lidi vlastně jako najednou začali hledat druhý názor. Přišli na info@u lékaře.cz a napsali, tyhle, mám tady takovou zprávu, pár výsledků, já jsem ti to tady sem poslal, podívej se na to, co si o tom jako doktore myslíš, postupuje ten můj jako lékař správně, co bych měl dělat pro sebe lépe. A my jsme vlastně takhle začali jako po jednotkách, po desítkách, no když už to byly stovky, jak jsme řekli, tak bacha. Tady prostě, a do té doby jsme celý ten projekt strašně dotovali, tak jsme řekli, hele, tady se odevírá něco, kde my můžeme být efektivnější, tak to pojďme transformovat z magazínu na službu a zároveň to evidentně bude biznis. A dneska jsme jako na hranici podle mě jako firmy, která bude mít hodnotu pomalu 0,5 miliardy, je to věc, která obsluhuje měsíčně, v těch konzultacích se dostává skoro na nějakých 30 000 jako iterativ měsíčně. A řekněme, že jsme někde ve středopoli, dejme tomu srovnatelných jako německých telemedicínských projektů. Takže postupně vlastně ani to nebylo tak, že bychom objevili Niku, já jsem jenom hloupý chirurg. Já jsem jenom na to jako zareagoval společně s kolegama, řekli jsme, něco tady je, pojďme to jako testovat. Otestovali jsme a tím vývojem těch několika let v době, kdy vlastně telemedicína se ještě vůbec neřešila, nebyl to ani terminus technicus, to tady prostě jako přišlo s covidem, tak my už jsme vlastně s tím nějak pracovali, s těma uživatelema. Uživatelský zážitek, bylo to rychlejší, lidi se nám vraceli, zjistili jsme, že 60%, když jednou je do českého zdravotnictví přes u lékaře CZ, tak se vrací a tak dále. Spoustu pozitivních věd, dneska dosahujeme mnohem větší čísel, větší jakoby adherence k té službě a už je to taky něco, co není prostě něco výběrového nebo fantasmagorie a na první moment je Ilona Maska. Je to něco, co tady prostě jako řeší vedle nás jako spoustu dalších. Ale myslím si, že jsme zůstali největší, že poskytujeme celý škále a že to má obrovský potenciál. To je výborný, mně se tenhle příběh strašně líbí. Já věřím právě na ty evoluční příběhy. I v tom napravení zdravotnictví, i v tom napravení do přístupu ke zdraví, i v tom podnikání. To dokonce šlo tak daleko. Já mám letos partnera mého kanálu konzultační firmu MC Triton a oni mi speciálně volali, když zjistili, že spolu budeme točit a říkali, zeptejte se ho, jakým způsobem přesvědčil investory, aby do toho projektu šli. A já myslím, že já už vím odpověď, ale zeptám se vás. Tak já hodně mluvím. Možná jsem dostatečně přesvědčivý, ale zároveň jako pracuji s nějakýma datama. Primárně si myslím, že jsme nevymysleli nic světa borného. Líbilo se nám celá řada systémů, které jako existují u nás v Evropě. Zároveň hrozně rád sleduju jako trendy v medicíně. Trendy v medicíně nejsou postavený na léčby. Trendy v medicíně jsou postavený na personalizovaném přístupu. Bude participujícím přístupu. Já jako uživatel toho systému budu se toho účastnit aktivně, zároveň budu žádat, aby mi to bylo šitý na míru. Permanentně to budu chtít vlastně řešit. Teď to je nějaký, můžu mít variables 24/7. Jednoho dne si vpíchnu první senzoriku, nanoboty, které mi budou cirkulovat v krvi. Říká se tomu koncept 5P, jsem kratší a ten nemluví vůbec o ničem jiném než o prevenci, o záchově zdraví. Tam o léčbě není vůbec jako ani slovo. A jedna z věcí, kterou to můžete jako dosáhnout, je třeba právě ta telemedicína. No a já jsem samozřejmě, když jsme to vymysleli, měli jsme to na papíře a všechno vypadalo super, tak kromě toho, že přišel jako jeden fuck up, který málem zabil celou firmu, to se děje prostě. To se stává. Fail fast, je dobrý si to jako zažít na začátku a rychle a masivně, ono vás to vpruží. Tak pak jsem musel, já to počítal, obejít 52 investorů, institucionálních i angelů, než jsem jako prvního přesvědčil. Pak se musím jako pochválit, že to šlo hezky a podařilo se mi kolem vlastně náš CapTable dneska tvoří jako kapitální český e-commerce. Já jsem věřil a věřím do dneška, že jako to digitální větu v tom zdravotnictví můžou dělat lidi, kteří mají se zkušeností provozem jako velkých e-commerce projektů vzdálený nahony tomu, co je zdraví. Já si myslím, že komodita zdraví částečně jde na tom internetu řešit jako podobně jako e-shop, když to jako zjednoduším. A to se povedlo a tam jsme dnes. Vy, když jste se rozhodnete, tak jste začatý. Já jsem hodně ulpívavý. To se o mě dobře ví. Já mám spoustu jako velmi negativních vlastností a většinou jsem nejpřísnější sám na sebe a dokážu být jako velmi jako nedutklivý a nepříjemný jako i svýmu okolí. Já nemám jako typický manažerský kompetence. Šepkovo high five a řekněme, že to vychází z nějakých odborných studií a je to trošku přetransformovaný do příběhu, který mám rád. Podle mě mi jde organizovat lidi, takže já si v pohodě si dokážu říct, na co mám a na co ne. Já jsem fakt velký fanda jako evoluce. Moc mě to asi po 15 minutách začalo šíleně srát. Mě taky. ale jako zdravotnictví není tak komplikovaný systém. Že jsem si odnesl, že skutečně jako v týmovosti je neuvěřitelná síla, že to je vlastně jako nezničitelný. Díky za poslech a zájem. Ještě dodávám, že kompletní rozhovor a bez reklam najdete na mém kanále herohero.co/Petr Horký. Navíc tam najdete i bonusové video Rady lékaře Tomáše Šebka, jak se udržet ve zdraví. Mějte se krásně, váš Petr Horký. Partnerem tohoto podcastu je MC Triton, váš partner pro řízení a investování do firem.